Dobré. Teď tě nahrávám. Jo, ten strom to bude normální. Mordokulí. Jak se cítíš, pe? Doktora, vole! Medic! Já jsem skončil až tam dole, já jsem to projel. Hej, vy vždycky skončíte u tohoto stromu, ale vole. Tenhle je klíčový. Čestně. Hej, tak to bylo těsně. Ještě, že mám ochranné pomůcky.